zůstalo syrový, že to je prostě rocková kapela, rockový sound. Kytarový, jsou tam samozřejmě hosti, pozve se tam klasický piano. A pro mě osobně můj názor je takový, že to je jakoby víc písničkový, jestli můžu říct víc jako dohodácký. Ale je to prostě rockový sound, rockový kapely, kytary, kytara, basa, buben, to jako převládá, to prostě tomu vévodí. To. Nicméně ona je to už naše třetí deska, že druhá deska byla vlastně Tribute Session, kde jsme hráli akusticky tu první desku se spoustu dalšíma kámošema, bylo to zase něco jiného, jiná zkušenost. Tahle třetí deska, jak už řekl Venca, jsou to písničky, bylo to melodický, myslím, že to všechno plynulo. Jediný snad, co, že všechno bylo v takovém časovém presu, protože do toho jsme ještě točili Blu-ray disk, nějaký videoklipy, takže bylo dost málo času. Všichni vlastně chodíme ještě mimo to do práce, ale klasická spolupráce, hrajeme spolu už přes 10 let, takže nebyl si myslím žádný problém. Základy se natočily během chvilky, kytary měl Dan taky hned a pak už jsme víceméně jenom ladili a dělali ty bombonky, aby ta deska vylezla tak, jak vylezla. Já si myslím, že se to moc povedlo a byl bych rád, aby si to poslechlo co nejvíc lidí, aby věděli, že jde dělat dneska muzika, která není komerční a přesto jsou to líbivý písničky. Se dá říct, že to, co se vlastně stalo Tichý dohodě, bylo určitý teritoriální omezení, jo? Že ve chvíli, kdy ona byla na nějakém tom píku, na tom vrcholu, tak neměla šanci jít dál. To je první moment. Druhý moment je ten, že mě prostě po tom, co Tichá dohoda přestala hrát, nebo byla svým způsobem donucená přestat hrát, tak jsem byl do značné míry frustrovaný a vlastně ten projekt nový, který vznikal, měl být jaksi trošičku nasměrovaný kosmopolitně, čili mezinárodně, a začali jsme hodně jako internetová kapela přes MySpace a MySpace samozřejmě netvoří jenom český posluchači, ale i posluchači z Německa, z Maďarska, z Rakouska, z Francie, a pro ně čeština není prostě komunikativní sdělný jazyk. Z toho důvodu jsem se rozhodl prostě začít psát ty texty v angličtině a mě to nějak k té muzice i prostě víc sedí. Navíc, a to je myslím si další důvod, můj zpěv
je trošku zvláštní a typický a nedovedu si úplně představit, že bych jako tímto způsobem skandoval nebo vyřvával něco v češtině. To si myslím, že by bylo mnohem už akceptovatelný, než je to v té angličtině. My jsme přemýšleli, kdo by nám mohl pokřtít tenhle klip a to CDčko. Ale protože musím prozradit, že my nekřtíme dneska celý nový album, ale křtíme EPčko The Ghost Train, který vzniklo z určitý nutnosti, že deska není ještě úplně dokončená, chybí jedna písnička a my tam chceme a my doděláme. Takže jsme vydali fikaně EPčko. Na EPčku jsme zrecyklovali původní single Offerings to the God of Speed a vzniklo EPčko The Ghost Train, který obsahuje i ten videoklip. Ten videoklip točil Vojta, Vojtovi za chvíli předám slovo, klip je bezvadný. Děkujeme strašně moc všem, kdo ho natáčeli. The Ghost Train. Odpověď na otázku hraní může mít dvě části. Jednou tou částí je současný stav a situace na klubové scéně, která se dost zásadně změnila proti 90. letům. To znamená, klubů ubylo, zmenšili se, mají výrazně ekonomické problémy, to znamená, je podstatně složitější, aby ty kapely mohly hrát, aby se mohly rozjíždět. Takže to je jakoby to negativní. A druhá věc je ta, že my teda teď konečně jsme se domluvili s agenturou, takže předpokládáme, že začneme hrát víc. My jsme taky po první desce neměli dost repertoáru na to, aby jsme utáhli sami celý koncert v klubu. Čili teď toho repertoáru už máme dost na to, aby jsme byli schopni vjezd, aby jsme začali hrát, proto vlastně už taky v nějakých klubech se začínáme objevovat. A poslední dobrá zpráva je ta, že jsme se konečně domluvili s jednou agenturou, která bude manažerovat Two Wings, takže doufám, že opravdu začneme hrát víc. A potom je tady samozřejmě teda ještě ten důvod, že hrajeme málo, protože se živíme každý něčím jiným. Takže toho času je bohužel.